Piklio je online centrem dění pro všechny, kteří rádi fotografují a svoje vzpomínky si chtí navždy uchovat. Nabízíme unikátní online řešení, kdy není třeba instalovat žádné programy, ale ze svých vzpomínek si lidé vytvoří nádherné fotoknihy, obrazy, kalendáře a další produkty. Pohodlné a rychlé řešení je dnes pro naše zákazníky rozhodující a stejně taky pro nás. Z toho důvodu jsme hledali online řešení evidence docházky. Řešení, které splní všechny naše požadavky, kde se nebudeme muset trápit s náročnou instalací, s pravidelnými aktualizacemi nebo s udržováním vlastního serveru, na kterém ty systémy standardně běží. Proto jsme zvolili systém Actium Cloud, který byl pro nás, jak se říká, přesně ušitý na míru. Nemuseli jsme nic instalovat a nastavení proběhlo velice rychle bez problémů. Actio nám také umožňuje pohybovat se v celém areálu pomocí otisků prstů, což nám zvyšuje celkovou bezpečnost a nemusíme nosit žádné karty. V minulosti jsme se museli také přestěhovat a vzít sebou systém Actium Cloud, což bylo opravdu snadné, jen jsme vzali zařízení a prostě ho připojili na novém místě. Pokud dojde dnes již k ojedinělému výpadku internetu, ani nic nepoznáme, vše funguje tak, jak potřebujeme. Docházku v cloudovém provedení bych rozhodně neměnil.